Ano. A vždycky jste vypadala takhle akorát? To je možné, no. Já jsem mezi tím prožil celý svůj život. Já taky. A někdo z nás udělal někde chybu, ta moje nevýhodná teda. Já nevím, no, to je prostě u chlapů. U chlapů zase prostě chlap nemůže vypadat pořád mladě. No, myslíte, že ženská může, jo? Já si myslím, že ano, že jo. Pro ženskou je to přednost. To mám pro vás taky smutný zprávy. I když vás se to netýká. Ale je tam to magické slůvko zatím. No a my bychom si tady teď podívali, a poprosím režii, že bychom si připomněli takový období vašich začátků, a my jich taky, to máme společný. Ano. Takže bychom se na to teď mrkli. Schválně si se poznáte. Prosím. Takže dávej pozor a vidíte taky, abyste to nepokopili. Začneme hudebním kvízem. Jehož vítěz má právo vybrat národní písničku a pošeptá ji tady Láďovi. Vlastně ne. Františkovi Kratochvílovi, který je malíř a namaluje tuto písničku tak, aby byste uhádli, o kterou se jedná. Chvíli, tohle je období, kdy jste teda žila s panem Štajdlem, že s tím jste žila dlouho vlastně, máte spolu syna Artura. 13 let. 13, no tak to je krásný. Bylo to krásné. Tak tam bylo období tedy po panu Štajdlovi, kdy jste, tak jsem si říkal, ta paní Bartošová tak jako hledá, ale nějak se to nedařilo, ještě že? Ještě slečna pořád, no. Tehdy. Já jsem se ještě nestačila vdát, no. Dobře, no a... No... Ale říká se, že když má ta slečna dítě, že už je paní. No, takže možná jo, možná máte. Takhle, pravdu. Když na tom netrvá, na té slečně, tak ona snese tu paní. Ta paní možná myslí. Ale může víc, působit no. Trochu drze zdůrazňování té slečny. To ano. Slečněme to tak, jak to bylo pak s těma partnerama, to bylo jako nešťastný období trošku? Tak bylo, no, bylo jo. To období hledání. Hledání, jo. No a dneska? Dneska je to neustále období hledání. Pořád je období hledání. Čili vy jste přes období hledání prošla k období hledání. Ano. V podstatě jsem pokročila o kus dál. A kdyby jsem se vás zeptal, co vy jste teda za typ ženy doma, dejme tomu. Doma? No, dejme tomu, jestli právě třeba nemá... Já nevím, abych vás třeba mohla pozvat domů a mohla... Ne, takhle, já bych zatím... Jenom to prošel ne. Slovně. A u vás doma se dějou věci, a o tom čtu pak těch časácích. U nás doma je to bezvadný. Pozor. No a tam občas se dějou nějaký věci, potom jo, dobrodružství a tak dále. Ne, ale myslel jsem třeba, jestli to není jak v tom, to že jste panovačná třeba nebo něco. Panovačná? Nejste? To bych ani tolik netvrdila, spíš bych řekla, že jsem trošku tvrdohlavá. Trošku tvrdohlavá, jo. Ale jinak umím být docela dost přizpůsobivá. Vy říkáte, že jste trochu tvrdohlavá? No já jsem beran, takže berani to mají ve znamení v podstatě tak... Ale prosím vás, s těma znameníma, hele, to by byla pravda, tak je 12 druhů lidí, to přece nemůžete. To... Vždycky někdo řekne. Ono taky docela je 12 druhů lidí. Máte takový pocit, jo? No, mám někdy takový pocit. Tak to já mám pocit, že jich je víc druhů. Jste jaký znamení vlastně? No, hádejte. No, to nepoznám. Já se to nepoznáte? Já se v těch znameních za stolik nevyznám, já se tím no, tolik nezabývám. No, je jediný pořádný znamení. Je jediný pořádný. No. A to bych ráda věděla, který to je. No, je jediný pořádný zvíře. Lev. No, bude lev. Ale to je dá. Budu asi blíženec, ne? Nebo něco takového. Stíza. Váhy, ne, ale já jsem teda slyšela, to vám nechci nějak jako... Nechci vám podlejzat, ale slyšela jsem, že lev je jako, že opravdu jako nejznamení, no. No jediný, tam to je drobotina taková. Se takovej, popelej kolem lva, no. Takovej skromnej. Skromnej? Mm-hmm. Hezky. Taky jsem skromnej. Taky umíte být skromnej. Se najím, tak jsem chvíli skromnej. Vy zpíváte v muzikálech, že jo? Ano. Dneska, v čem zpíváte teď? V Miss Saigon, Les Misérables. Misérables. A jaký ono to je, vy jste jeden z mála zpěváků nebo zpěvaček, která to trošku může srovnat. Jaký to je, když jste zpívala kdysi v totalitě a dneska, je v tom nějaký výrazný rozdíl? Je v tom velký rozdíl. Jo, a v čem, jaký? Dřív bylo více živých koncertů, to znamená, jo. Že já si opravdu vážím doby, teď mluvím teda vážně. Dobře, já vždycky mávnu. Že Iveta mluví vážně. To poznáte? Nepoznám, ale já dám na vás. Vy mi to řeknete a já lidem mávnu. Já to vždycky sdělím. Že bylo opravdu třeba 30 představení a koncertů živých v různých kulturácích a divadlech a v
amfiteátrech třeba přes léto. A dneska to není? Krásná práce, lidi byli daleko takový vděčnější a víc si nás vážili. A jste se pěkně zasněla. Dneska někdy mám... Hezky zasněla. No tak si vlastně, Iveta se zasněla, já ji vyrušil teď. Odpovídám na otázky a vy mě neustále skáčete. Ne, dobrý, pokračujte, Iveto. Dneska musím ty lidi zpočátku trošku přesvědčit o tom, pokud třeba předtím zrovna vyjde nějaký článek, kde napíšou, že konec Bartošové v Čechách. To by šlo tohle? V době, kdy třeba jsem prodala dvou platinu a měla jsem nejvíc koncertů živých. Počkejte, řekněte mi, co to znamená dvou platina? Dvou platina? Double platina prostě, není to platina. To pěkně vysvětlila a od toho já už si odvodím sám, co to je triplatina. To je triplatina. Naprosto jednoduché. Čili double platina je dvojplatina. Ano. A kolik je to desek, ale ta platina jedna? Single platina je kolik? Já už nevím, dneska je to úplně jinak. Já jak se to počítá? Já to prostě, já se tím nezabývám. No, vám zavolají, řeknou, máš double platinu, aby to... No to je v podstatě pár let zpátky a od té doby se to tak změnilo, že v podstatě dneska, když je dvouplatina, tak vlastně těch desek se musí prodat strašně málo. No ale kolik? Na rozdíl od té doby, kdy tehdy byla dvouplatina, tak těch desek bylo mnohem víc. Na rozdíl víc. Od starý dvouplatiny. A dneska prostě v podstatě stačí, já nevím, kolik to ani je. Já se bojím, že dneska dvouplatina je méně než dřív platina. Možná bych měla teď zavolat Vladimírovi Kučandrlemu. Teď nebudeme volat nikam. Vydavatelství. On by mi to řekl úplně přesně. Já vím, ale... to nepotřebuji, já zase na tom tak neležím, ale... Já se těma číslama nějak nezabývám, stejně jako se nezabývám. Já to prostě chápu. Jakýmakoliv číslama, to znamená... Vůbec se číslama nezabývám. Vůbec číslama se prostě nezabývám. Činža, tyhle kraviny taky, nic. Já třeba vím, že dneska je 10. března, to vím. Hezky, pěkný. Tak to je úplně úspěch, přesný. To je úspěch. No a dál, co protože vidíte Láďa, za čísla? Láďa má 60 dneska. Dneska má 60? Dneska má 60, ano, ano. Tak gratuluji. Takže já mám v autě dárek. Já mu to vyřídím. Vyřiďte mu to. No. Já mu gratuluju. Dobře. Ale co znáte ještě za čísla teda? No v podstatě... Dnešek? Moje číslo... Dnešek 10. března, pak 10. března... To jste říkal dvakrát stejný datum. Ano, to schválně, protože 10. března to je dnes. Ano. Slavím, já nevím. Já myslím, že slavíte 10. března dneska. Já nevím, čemu se pořád smějete. To neví nikdo. Oni si zaplatili, jak si dělají, co chtějí. Já mám dneska ještě jedno výročí, nebo spíš výměsíčí, nebo spíš čtvrtročí mám dneska. Který se asi váže k 10. březnu. Ano, 10. března mám čtvrt výročí. Máte čtvrt výročí? Kdy jsem... Zvláštní počty teda čtvrt výročí. Kdy jsem zaláskovaná, takže to je hezký, ne? A to se tak hezky sešlo, že má... Já vím, ale čtvrt výročí může být 25 let taky. To je čtvrtka ze stovky. 3 měsíce. Vy myslíte čtvrtletní výročí teda? Jako... Tříměsíční. Jste mě úplně rozhodil. Opravdu? Já? Se vám to povedlo. Čili dneska máte čtvrtletku. Čtvrtletku. Která se váže k 10. březnu. Ano. A kdy to budete slavit pololetku? Za další 3 měsíce. Správně. Možná. A teď to spočítejte. Já se vám říká, že čísla prostě pro mě ne. To nejsou čísla, jsou měsíce. Těch je 12 jako lidí pro vás. Tak? No. 12 měsíců. Je 12. Rok má 12 měsíců. Má 12. A to je tutáč. Čili když máme teď čtvrtletku, kdy pak bude pololetka? Iveta Bartošová. Mm-hmm.
než prozradím, chvíli mi jde, málo tě znám, nepřemýšlej, desítky dnů, víš, kdo jsem já, kam odlítám, co se mi zdá, najdu na své letu po planetách. Hej andělů, tam mezi stromy v korunách, zlatavý pásky, ztracených zákonů. Hej andělů, chci poznat tisíc důvodů, na poli lásky, kde život je pánem dnů, nevyčítám. Víc neříkej, byl to jen tak, nezapomínej, ty budeš můj a já budu svá, plameny hor, fenomena, chtěj o tom snít, nikdy nebudeš sám. Rej andělů, tam mezi stromy v korunách, zlatavý pásky, ztracených zákonů. Lej andělů, chci poznat tisíc důvodů, na poli lásky, kde život je pánem dnů. Lej andělů. Dámy a pánové, náš další host. No to jsou larvy, tohleto. Larvy. Jsme se dohadovali, jestli to jsou ta larvy bource Morušovýho nebo čeho, tak asi Morušovýho. Zřejmě, prosím, takhle to hezky vypadá. Počkej, ale bych nechycel i rovno. Maria. Výborně. Počkej, nech ty. Víme to, sedněte si, hele. Pak budete mít nádobí, teď si sednete. Ale zase nemachruj takhle. Děláš to třeba po druhý v životě. Víš, že jsem dostal facek, když jsem se to naučil. No, ale počkej, řekni mi, jak jsi se dostal od toho vaření teda k tomu divadlu. To divadlo jsem dělal od... Takým ohňostrojům? No, taky na... Tělíčka? No. Krysy. No, tam budou vnitřky asi nějaký. Nějaké masíčko asi tam bude uvidět. Ale no. To uvidíme, až do nich kousneme do mršek, no. No, tak co, jaký to je? Výborně. Ježiš, to je skvělý. Víme to, víte co, uklidte to tady zatím. Tohle, hele. Tak mít nádobí. No, dneska dostane to. Já jsem ještě nedojedla. Tohle. To nevadí, to se... A my budeme dělat... Ty krámy pryč tady. Tak pořád, sedněte si, posaďte se, uklidte tady to nádobí. No, ty krámy pryč. Sami rozkazy. Prosím tě, chybuješ mi tu trubku jednu tadyhle. Uklízejte, nemáme čas. Hodně, pak se divíte, že s žádným nevydržím. Jo, potřebuji tvoji volnou ruku na trubku, tak honem. No vy nevydržíte, já nevím, kdo z vás dvou vždycky nevydrží, ale to je jedno. Dejte nám to pryč, my tady potřebujeme. No pojď místo do kuchyně, opláchnout to a pak se vraťte. Tak a teď už za nic netahej, prosím tě, za nic, až do konce mojí písničky. Protože já bych si chtěl zažít aspoň jednou takový ten pocit. Já furt těm muzikantům na těch koncertech střílím, že vždycky do finále velký ohňostroj prostě a tady ty kabuky, mraky papírku. A jednou by si to chtěl zažít, jakože by mi Bartošová prostě na konci mý písničky vystřelila v ohňostroj. Je to možný? Já tě ho vystřelím. Matěj vystřelí v oko, no, možná. Právě, no.